V dnešním videu se podíváme na směrovou růžici. Směrová růžice je grafické vyjádření směrů světových stran. Jedná se o nadstavbový kompoziční prvek. Přesto by až na výjimky měla být součástí mapy. V některých případech se směrová růžice do mapy nedává. Takový nejběžnější příklad je to, když je součástí mapy přítomna zeměpisná síť. V tu chvíli není směrová růžice potřebná. Další případ, kdy je směrová růžice nadbytečná, je tehdy, pokud zobrazujeme území, které je orientované na sever. Pokud je to možné, tak se orientace území na sever upřednostňuje před jinou orientací. Stejný případ je to, když je mapa součástí souboru map, přičemž celé mapové dílo, tedy všechny mapy v souboru map, je orientováno určitým směrem. Podob směrové růžice je více. V tomhle případě je vhodné použít co nejjednodušší směrovou růžici, aby se čtenář mapy dobře orientoval a nebyla pro něj směrová růžice náročná na čtení a tím nezatěžovala mapovou kompozici. Hodná podoba je například jednoduchá magnetická střelka či prostá šipka směřující k severu, kterou můžeme vidět na přiložené mapě v levém horním rohu. V případě, že chceme u směrovky popsat světové strany, ať už slovy či písmeny, musí být napsány v jazyce, kterém byla mapa vytvořena. Není tak přípustné, aby na české mapě měla směrovka vyznačený sever pomocí písmenka N nebo pomocí slova Nord. To je pro toto video vše. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr případně palec nahoru. Uvidíme se u dalšího videa.